bojový výcvik začíná poplachem. Za správnou organizaci poplachu, za rychlý a bezpečný odjezd požární jednotky k plnění úkolu, odpovídá velitel. Sledujeme útok od požárního vozu AS-16. Při příjezdu na místo zásahu vydává velitel předběžný rozkaz o odběru vody a umístění rozdělovače. Požární vozidlo musí být umístěno vždy tak, aby nepřekáželo rozvinutí útoku. Čím kratší vzdálenost stříkačky od vodního zdroje, tím menší spotřeba savic. Jejich počet určuje strojní, který spolu s číslem 4, 5 a 6 tvoří přívodní vedení. Důležité je řádné spojení a dotažení savic klíčem. Není-li požární stříkačka přímo v ohroženém prostoru, může strojník odložit přilbu. Zatímco velitel se zástupcem odbíhají na průzkum, odhaduje číslo 3 a 2 vzdálenost k rozdělovači. Dle toho se vyzbrojí hadicemi a začínají tvořit dopravní vedení. Úkolem strojníka, mimo vlastní obsluhu stroje, je připojit ke stříkačce sací řád a prvou hadici dopravního vedení. Zjištění situace velitel rozhoduje, jakým způsobem bude zásah proveden. Číslo 1 dostává úkol vytvořit první proud. Číslo 2 po dokončení dopravního vedení pomáhá číslu 1. Číslo 3 připojí hadice k rozdělovači a žádá strojníka o vodu. Kontroluje dopravní vedení, vyzbrojuje se sáčkem s objímkami a vrací se k rozdělovači. Jakmile je první proud dokončen, žádá číslo 1 o vodu. Číslo 2 upravuje hadice pro další postup k místu zásahu. Všechny závady na dopravním vedení odstraňuje číslo 3. Průzkumem bylo zjištěno, že hrozí nebezpečí rozšíření požáru. Velitel vydává rozkaz, který spojka předává číslu 5 a 6. Ti se vyzbrojují, běží k místu zásahu. Tam velitel stanoví jejich další postup. Na hadicích útočného vedení odstraňují sudá čísla. V tomto případě provede výměnu prasklé hadice číslo 6 za pomoci čísla 3. Připravit, zásah končí. Platí zásada, každý člen družstva uklízí to nářadí, kterým se vyzbrojil a které při zásahu použil. Začíná se útočným vedením. Následuje dopravní vedení a nakonec se ruší vedení přívodní.
uložení nářadí je nejen důležitou součástí bojového výcviku, ale především základním předpokladem dokonalé akceschopnosti a připravenosti při skutečném zásahu. Cvičení proběhne za odlišných podmínek. K dispozici je dopravní vůz, přenosná stříkačka, družstvo o sníženém stavu a úkol zní vytvořit útočný proud B. Odbíhá velitel se zástupcem na průzkum. Zbývající členové družstva dopravili přenosnou stříkačku na místo určené strojníkem a vyzbrojují se. Strojník A číslo 4 tvoří přívodní vedení. Číslo 3 a 2 dopravní vedení a číslo 1 útočný proud B. Zvýšit akceschopnost požárních jednotek.